Ani pán Suchánek nebude spokojen. To tě řeknu, my jsme teda jako mezi náma děvčatama, znáš tu na Impulzu, víš? No. Ty vole, to voní. Pane Suchánek, vy máte čuk asi pěkně v prdeli. Zkus to dát. No, pan Suchánek říká, že je to ono. No. Víte proč? Pavlí to dělá ten kelímek. Že je plastový. To je zveditelný. Že? Pane Suchánek, páni, ještě jedno, zkuste napít. Uděte. To je výborný. No teda, řeknu tě, Pavle, ty jsi s tou téma kelínkama tak kurva polepšil, že ta šlevica úplně dostala jiný říct. No, ukaž já. Pane Suchánek, sedeme se na kožní, piju z druhé strany. Jo. Rady, my tam na té Radečné pijeme úplně něco jiného, poslouchej. Jasně. Já tě zdravím. Poslouchej. To jsou kamarádi z vedlejší dědiny, víš? My musíme držet při sobě. A je to tak jako Víš proč? Protože si lezem kurva do kšeftu a jsme na sebe nasrali. Ale to je jiná věc. Ale stejně... Smějeme. Víš, jak to je, no, v životě? Ten dělá to a ten zas tohle, jak zpívá Verich, že? Jasně. A všichni dohromady uděláme moc. Ten dělá... Co? Mediterán. Ten dělá Bramak, ten dělá Tonda. Znáš tu písničku? Ty se nikdy nedíval na pohádku. Ani Mediterány, no. Nekecej, víš to? Fakt to pořád děláte? Fakt. Kolik metrů? Měsíčně? Ano. 1000. Pane Suchánek, věříte tomu? Určitě. My jsme zkoukali roky. Aj v lednu. To něco prý zkoukaděl? A ty skáčeš. Vidíš? Prý doma v Krudimi skáče. S kým? Já s tím. Na střeše. Já na střeše. Peťo, jak to oslavíme, teda takový to, víš co, ty se na mě dívat, jako, ty to, jako já to nechápu, jako, oni Krudimi, ale poslouchej, co ty tady vůbec, synku, děláš, ty vole, my jsme tady semi Moraváci, co jsi se tady nasral, kurva, čekáš. Já to nechápu, že Oni tě vzali za co tady, za nějaké odběry velké, nebo co? Pane Suchánek, můžete mi to zdůvodnit? To já nemůžu. Ne, v Horníně za vajíčka mě vzal. Tak to ne, teda, Miroslave, tu plácačku, co jsi nám dal napít s tím Ramakem, byla výborná. Ale ten Mediterán sam měl už předlepit, když to tady nabízel. Ne, děcka, chlapí ví o co jde. Ale ne, mezi náma děvčatama to řeknu na rovinu. Mně furt není jasné, co ty se starý dostal. Já jsem si taky myslel, že... Za prvé, máš to teda skoro prázdné, vole, to se starý nemohl dostat. To je jedna věc. Poslouchej, já jsem Za prvé se vydává za bouša, to jsi nasral hned prvopočátku. Já jsem si myslel. Za druhé, mě kamoš, ten kamoš, co já nosím brýle, on taky pač, on to vidíme. Tak mi říkal, stricu, to bude asi nějaký ten, víš, jak se tak omeňuje, ten... Čížek. Víš, říká, transvestit, vole, jasně, jasně, ale jo. Já jsem si myslel, že jsem vstoupil do auta. Kdo tě sem pozval, kurva? Pan Suchánek, kdo tě pozval? Nemá to na svědomí ten uvízl. Nemá to na svědomí ten Peťa, ale ten Peťa můj, pane Suchánek, vám řeknu, to je charakterní člověk, protože on je z jedné dědiny jak já, poslouchejte, a u nás se nikdy kurva nekradlo. A co on ukradl teda? On neukradl nic, ale že by ukradl nějakýho borca tady z Čech, kurva, co? Moment teda. Na milostný. Peťo, vole, že bys byl úplatný, ty hajsle. Kolik tě dali, vole? To já když bubnuju naházené v hranicích, vole, a bubnujeme a rozhodčí to špatně odpíská, tak teďke, ty černý havrane, ty čupko jedna, kolik tě dali, vole. Jo, a teď, no a tak mluv, kurva, no pojďte, co teda, bude vykleštěný mluv, mě to sere, vole. Já jsem se tak vytočil, vole. Kolik jsi mu dal? Proč jsi vytočil, Jošu? Kolik jsi mu dal, ty Já mu jsem- vysloví? já jsem- Kurva, nechytej na mikrofon, Já když jsem nastupoval do autobusu, tak jsem si myslel, že tady je půl autobusu pražských. To zastávku si jeďte. A já si říkám, na kterýho debila jsme tak dlouho čekali, kurva.
Peťa furt měl, že pane Suchánek, telefonu uchu, říká, ještě ten můj kamarád nepřijel. Jo, a teďka teda řeknu to, ale no, staré mě to, že podrážím kamaráda z dědiny, ale řidiči kurva nebrzdí. Já padám na držku. Brácho, jsi jednička, řídíš dobře, řekni nám nec. Hlavně chlapi, neblíjte s nokem. Neblíjte z oken. Jeďme, červená, dobře, jenom tak mimochodem. Peti, ber to tak, že to tak není, protože s tím Pavlem tady, jako, Dejte to pivo z s tím oken. budou problémy, vole, až do čtvrtka. Pane Suchánek, my přijedeme kdy v pátek domů? Jak kdo? Jak kdo? No, moje přítelkyně Alenka říká, Ivošku, spěchej, protože já topit nebudu a já potřebuji přiložit to kamen, takže, no, my máme topení na tuvý paliva, to znamená, než tam hodit dřevo, trošku protáhnout rošt, teda to, no, tak my jsme taková chudší rodina, my to jako, tak zateplený barák, ale teď ti nedopijou vůbec tam tím bílým polystyrenu, že jo? Ale to je jedno, Janičko, nesměje si taky, na vás to taky přijde ta krize, neserte mě jako, no, Vlastio, no. My jsme tam na ty horách, jako, na ty jste nevyzovali, ale... Kdo? Vlasta je na horách, no, ale však dívej se, jak jsou vysmátí, jako. Janička, aby se zahrala, tak pije jako dušu se mnou. Jani, teď se dělám pijáka, ale není to pravda. Jani, mám tě rád. A víš, co ti řeknu? Kdyby náhodou pan Suchánek s panem Mubizlem, a ještě je tady někdo, s panem řidičem, budete dělat ještě další zájezd, pane Suchánek? Někdy jo. Tak určitě jako bych řekl, že ten Peťa řekne, ano, Vlastíku, vem zase dcerku, pojedeme na výlet. Víš, my tak říkáme na Moravě na výlet. Počkej, ale dcerka je základ firmy. Jak to víš? No to vím. A co se to, jako, fakt to víš? To je jasný. A víš to od sebe to Základ firmy. No dcerka je No základ nejsme. firmy. Tak někdo to zdědit musí, no. No. No říkáš, vem, to veme dcerka za kukutatu. Ty to bereš jinak vlastně. Teda ty, Pavlí. Že je vlastně? Čau. Ahoj. Ty jsi mě nalil, nebo to mám pít taky? Nalil jsem ti, ne? Jen tak. Kluci, a co vy dva? To neznám. Do vás se taky musím trošku obut. Co vy tady, tu černí baroní, vole, co vy tady? Odváďte, co? Nastoupili na špatné zastávce. Vyspali na hory. Kde máte lyže? V tom druhém autobuse. Peťo, jeden, dva autobusy. Jeden jel do hora, druhý ne. Peti, ty to taky znáš? Já jsem taky sedl do toho špatné. Ne, kluci, je taková vyšetřovačka. Pane řidiči, ten gábel je, teda ten gábel, no, my u nás říkáme gábel. Pane Suchánek, u vás se říká šňůra, nebo co to je od mikrofonu? Gábel, ne? Gábel, no. Kdybych tak došel, tam do půlky ne. Nezná to, ne? No ne, ale pane Suchánek, já vám řeknu jednu věc, jako poslouchejte. Už by byl Olympik. Mně se líbí to, že prostě to ta partia, co jede, takže je taková šikovná, že... Moc mluvíš a málo piješ. Ale o to nejde o to pití, ale chce taky jako... Proč mě fotíš ty debile, vole? No kurva baví, ne? Manželku. Počkej, to budeš doma pouštět, jo? To je dobrý, vole. Ty máš děcka nebo co? A vy tě nechodí na cukr, jo, vole. To je dobrý. Ani to já to nechápu. Ne, na YouTube to bude. No. Musím ti nalet. No, Bez mě, tak ti vyschlo v krku. No pijem. Raz, dva. No, to je dobrý teda. Pane Suchánek, a vám nenalíva, to je teda zprostě. Co to jsou zaměstnanci, co? No Peťo, co to kurva máš jako? Jsi poslední vzorek. No tak si pohni, ne? To je první, no. No onem kelímek, no pojďme jako. Peťo, ale pohni si s kelímkem. Peťa, Jani, není tam vole, no kluci dělejte něco, vole, šéf nemá kelímek do prdeli.